Pánové, chlapci a děvčata, srdečně vás vítám v tomto krásném prostoru, který doufám bude trošičku přátelský k našim bicím, zejména. Přišli jste na večer nejen jazzových standardů, tak doufám, tady zeptám se, kdo je tady milovník jazzu, takzvaný ortodoxní milovník jazzu, můžete zvednout ruku. No, to se nestydce. Tak vy budete možná zklamáni, protože my to děláme trošku jinak. A kdo z pánů lituje, že možná stihne pouze druhou půlku fotbalového utkání, zvedněte ruku. Ani jeden. Už opravdu nevíte, co se dneska hraje za fotbal. Jeden. Až jste tady z donucení? To já bych nerada, aby některý z pánů musel dělat povinně garde a potom byly nějaké oči v sloup a různě jste mi to vraceli a tak dále, že jste tady nechtěli být. Musíte potom po své manželce vyžadovat třeba nějaké 3 zájezdy do Prahy na fotbal nebo na hokej, jo, jako za to satisfakci, rozumíte, to zase musíte už vyřešit, já za to nemůžu, že jste sem šli, když jste nechtěli. To. Ale snad to tady nerozbijeme, no. Už se teď slyším hodně nahlas, Tomášku, snad to nějak ukočírujeme. Pokud byste nerozuměli textům, bude mi to líto, protože já zpívám proto, abych si mohla psát ty texty. Takže písně, které uslyšíte, většinou budete znát, ale nebudete znát ty české texty. Začala jsem s tím kdysi, když jsem si říkala, že zpívat sice neumím excelentně, máme krásné hlasy už i v Česku, že máme na to ty soutěže a tak dále, ale například jazzové standardy a nakonec i big beatové standardy, které uslyšíte, tak mají většinou plitký text takový, že a ono se to samo tak jako nabízí, že by tam mohly vzniknout hezké příběhy třeba nebo nějaké vtipnosti dokonce a tak. Tak jsem to začala do šuplíku psát, až jsem si našla Mudlicat Band, který byl ochoten, hoši byli ochotni mě k tomu i doprovázet a samozřejmě nestandardně, protože když je nestandardní text, tak musí být nestandardní doprovod. No, já už nebudu mluvit, začneme filmovou melodií, která je, pokud znáte důvěrně, Růžový panter, z filmu Růžový panter. Zpívá to tam jedna modelka a to taky asi nesplňuji, ale nakonec tady vlastně už se mi skoro splnilo to, já jsem vždycky říkala, že bych ráda zpívala po tmě. A nevždy se na to tváří, tak dneska už to skoro bude, až se smrkne venku, tak už skoro nebudu vidět a to bude ten ideál, takže si klidně zavřete oči, protože o nic nepřijdete. Hezký večer vám přeji a doufám, že pokud budete chtít, klidně si půjdete zatančit, najděte odvahu, opravdu je to často velice rytmické a jsou tady prostory, kde se můžete krásně vytočit 2-3 dvojice. Já to ještě vyndám, takhle složitě nemáme. Tak, už nebudeme hlučet, už budeme jenom snad krásně hrát. Dneska je vzdáce, má se všechno stát, už půlnoc chlapa spát, tak pojď si brát. Je mi vždycky trochu líto, těch, co šanci nezvednou, osud na první tisíco, dvakrát jednou. Ty jsi hochu trochu blázen, chceš-li právě odejít, tak pojď si
kohout zavrý. Jestli nebudeš mě mít rád, já ráda tě požerí. Však dneska zná se, má se všechno stát. Tady nemohu tam jsou nějaké odborné výrazy, jo, to je pana Tomáše, jo, to se vůbec nechce zneklidňovat, takže nahoukávám, nebo hučím v mikrofonu, nebo trošku vaspím a tak, ničeho se nebojte, to jenom, my to vychytáme, tak. No a tak jsme nás trošku vyděsili, to bylo z kategorie filmové melodie a nyní už pojďme k tomu jazzu, že? Dáme takovou klidnější. Já ty původní názvy těch skladeb, těch jazzových standardů nebudu říkat, pokud mi to nějak neulítne, jo? Protože já používám většinou indickou angličtinu, která je velice komická a navíc to ještě prostě stejně neřeknu tak, jak by se to mělo, takže si to určitě sami poznáte. Pokud je to standard, tak je opravdu velmi, jak se říká, profláknutý, takže to určitě poznáte. A ta následující píseň je věnovaná mému tatínkovi, který mi kdysi dávno už jako maličké pouštěl takové strašné pecky swingové, jazzové a říkal, poslouchej, jde na to, to je výborný, tohle, já jsem tomu nerozuměla. Moc se mi to nelíbilo, protože tam málo vyspívali taky, že, a nebo zpívali anglicky, takže jsem z toho neměla ten zážitek. Pak jsem třeba dlouho poslouchala Michala Davida, to už vůbec, že. A teď teprve k stáru jsem přišla na to, že mi pouštěl ty nejlepší věci, tak snad to nahoře uslyší, že i když tak nějak, ale snažím se o to si vzpomenout, co mi vlastně všecko tehdy sloukal do hlavy, taky muzikant, ale nějak jsme se nepotkali, jenom tak snad to slyšíte. Fajfku i flám s chutí si dám na křesle tvém tajně sedám. Můžu-li spím, sním to, co sním, libůstky své vzít si nedám. Asi, že po tobě jsem víc, i když tu nejsi, chci ti říct. Vzýval jsem talent sám, fotku z tebe mám, z těch kusů, co jsi mi zpíval, že dát je brát, že líp je stát, že hrát a pak spáznit se s tobou. Už tu pes, kde se zakopal pes, který řídil tu souhru nás obou. Kolik písní chvíli platí, kolik iluzí děvčátko má, až je vítr někam ztratí, ta, znáš to, tati, kéž mi z nebe vrátí svatí, zbytky not, co sám si vyhrál, dál je zkouším, marně zatím, ale jednou si koupím sám. Thank you.
zpívá. No, zvláštně, zvláštně. Myslím si, že publikum je takové zaťaté trošičku, ale já jsem sama skladatel z malého města, takže vím, že tam to taky nebylo tak ideální a většinou se lidi tak trošku ostýchají a já je taky trošku nešetřím, protože střídáme seriózní písně, vážné, přímo smutné, s těma veselejma, on to každý nezvládne se přešaltovat takhle rychle. Ale jo, jako jsou fajn, ty, jo, pozor, to, jako, to, jsou, v zásadě jsou vstřícní, ale utlumení. A netančí. Nejlepší by bylo, kdyby se zatančili, protože ty písně jsou takové hymnější většinou, no. Ale tak to nemůžeme chtít všechno. Ano, kapela je opravdu zajímavá, krásně hraje, taneční hudba to je. Kde jste ten název, vlastně ta pohodová nebo pohodovozdávající kočičí, kočičí kapela, jak se dávali dokupy ten název, kde s tím přišel? No, ono to Moody Cat Band, ono je spíš náladová. Já nevím, jestli se mám dívat na vás teďka, pane. Ano, na mě, jo, na vás, ano, já koukám do té čočky, jako bláze, ano. Moody Cat Band spíš náladová, protože se hraje většinou to, na co já mám náladu. My už těch písní teď máme docela dost. A často teda jako to záleží na mě. Dali jsme hodně toho jazzu, protože tady je jazz zvykem, že hrát tady v tomto prostoru, ale teď uvidíte, že to v té druhé části už to bude všechno, jak když pes s kočičkou pekli dort. A tak proto. A taky hlavně, já mám kolikrát svoje nálady, ženy po 50 se mě pochopí zajisté. A kluci jsou mladí, takže musí moje nálady snášet, tak proto ten náladový kočičí orchestr. Jak jste se dostala k té textařské práci? Ono to je docela náročné. My víme, jak se to píše, my píšem nějaký satirický básníček, takže... No víte co, oni tyhle ty právě proto jsem si dovolila psát vlastně texty na tyhle ty standardy a na písně, které jsou vlastně už velice profláknuté, protože tam ty témata jsou opravdu tak strašně jako daný v tom. Jo, já mám hrozně ráda tu textařinu, protože máte omezení, vlastně. Máte omezení tím rytmem a tak dále, jo, ty sloky a tak dále, prostě počet slabik. A do toho se vejít je pro mě strašná výzva. Lepší, než psát třeba volný verš, jo. A taky nálada té písně. Velice často píšu třeba kontra. Když je píseň smutná, tak píšu úplně banální text, nebo naopak jako veselá píseň, tak píšu o něčem strašně smutným, protože mě to připadá hrozně zábavný tyhle ty výzvy. A pravda je, že třeba speciálně ty jazzové standardy jsou hrozně plitký, jo. Když si to přeložíte, ona mě má ráda, no a já na ní čekám, protože mě miluje, ale zase jako já jsem si tenkrát neuvědomoval, že jsem jí miloval taky a to je celý. Když je tam výzev daleko víc, jo, v té melodice vlastně. No a ty texty jsou pro mě už léta, já píšu s Lubošem Nohavicou, že dělám šanzony původní a tam jsem se i dopustila kolikrát toho, že jsem napřed dala text a on to zhudebnil, ale tohle to je daleko zábavnější. Vy jste taková univerzální žena show businessu. Já říkám často, že jsem takový polyester. Ano. Sebevědomě, samozřejmě. Který jste žánru nebo jste specializace máte nejradši? Film, televizi, rádio? Já už vlastně se moc nepohybuju tak nějak v rádiu, že tam jsou jiní. Film, to jsou vždycky takový ty jenom ty štěky a tak dál. Mimo jiné jsem zjistila, taky jsem vzala roli v seriálu a zjistila jsem, že tohle bych opravdu nechtěla dělat. Každý den, aby vás budili v 5 ráno a vezli vás někam a tam celý den čekat prostě na pár nějakých pohybů, to je strašná práce. Opravdu nezávidím kolegům, skutečným hercům. Pokud jsem dělala divadlo, tak jenom v představení, které jsem si napsala zase, jo, abych si sama užila, že jo, to psaní. No a jestli, teďka je to ideální, že zpívám písně, které chci, které mě zajímají a plus dělám stand-up, takže tam taky, jako pokud to není v televizi teda, kde vám přijde cenzura, pokud je to naživo v sálech, tak ten stand-up je taky vynikající disciplína, protože tam můžete dělat, co chcete, vlastně říkat, co chcete, korektně, nekorektně a lidi se skvěle baví a tak jsem teďka jako spokojená, no. I když už teda pravda s křížkem po funuse, už bych toho mohla nechat a dělat něco seriózního, když já nevím co. Ale jsem původním povoláním vychovatelka, tak třeba se vrátím do školství.
A oni máte ješkárnu takovou? No, ješkárnu Jaroslava Ješka, což byly původně takové kurzy pro pracující, pak přišla revoluce a najednou to byla státní škola, takže já, aniž bych vlastně se nějak zasloužila, tak mám papír na to, že jsem herečka a že můžu vyučovat herectví dokonce. Takže to mám, ale můj třídní byl Jaroslav Dušek, takže je jasný, že to nebylo jen tak.